Milí studenti, v tuto chvíli přecházíme k pohonům s jednofázovými a synchronními stroji. Řekněme si nejdříve o jejich základních vlastnostech. Hlavním smyslem je, aby tyto pohony byly levné a jednoduché. Slovo levné podtrhuji. Proč? Protože my bychom uměli vyřešit pohon na jednofázové síti pomocí trojfázového motoru a frekvenčního měniče. Tam ovšem ta cena frekvenčního měniče je mnohonásobkem třeba ceny samotného zařízení, proto se nám tento způsob nehodí. Takže dále se tedy budeme bavit o strojích, které mají jednofázové napájení a pracují bez jakékoliv elektroniky. Asi tušíme, že tyto stroje budou mít oproti strojům trojfázovým poměrně velké nevýhody. Jde především o horší účinnost strojů, to znamená účinnost všech jednofázových motorů je o několik procent menší než u srovnatelných motorů trojfázových, a bývá to i zpravidla horší mechanická charakteristika. To znamená, řada těchto strojů pracuje s poměrně malými momenty a někdy jsou velkým problémem i malé záběrné momenty stroje. Kde tyto pohony najdeme? Tak prosím vás, vzhledem k výše uvedeným nevýhodám je používáme skutečně pouze v případě, že se nám nevyplatí realizovat pohon pomocí trojfázového motoru a že tedy nemáme k dispozici, nebo bylo by neekonomické zavádět do daných míst trojfázovou napájecí soustavu. Takže jde z velké části o domácí spotřebiče, a to jsou spotřebiče relativně malých výkonů. Zde jsme omezeni asi 3 kW příkonu, pak už skutečně ta výhoda jednofázových motorů se velmi rychle ztrácí. Tak, čili z těch domácích spotřebičů bychom asi jmenovali zahradní sekačky, i když i zde už je to diskutabilní, řada těchto zařízení už je vybavená daleko lepšími motory s buzením sériovým, to znamená motory komutátorovými, anebo motory BLDC. Ale stále z důvodu ceny se tyto sekačky vyrábí i v provedení s těmi jednofázovými a synchronními motory. Dále by to byly například motory v těch domácích digestořích. Tady pozor, mám skutečně na mysli digestoř, kterou máte doma nad sporákem, nikoli v centrální odtah, který je instalovaný tedy například v těch domech. Tak, dále by to byly různé ventilátory a například by se mohlo jednat o ventilátory umístěné v akumulačních kamnech. Zde trošinku vynikne ta výhoda těch jednofázových pohonů. Například u těch ventilátorů v těch akumulačních kamnech víte, že jsou vystaveny trvale poměrně vysoké teplotě. A samozřejmě by bylo možné tady používat elektroniku, to bez pochyby, ale uvidíte později, že řada těch jednofázových a synchronních motorů, respektive řada těch pohonů s jednofázovými a synchronními motory, je velmi jednoduchá a může tedy dlouhodobě odolávat i zvýšeným teplotám. Tak, přejdeme v tuto chvíli na princip činnosti tohoto stroje. Všechny jednofázové a synchronní motory jsou konstrukčně velmi podobné těm trojfázovým, dokonce můžeme říci, že rotor toho jednofázového a synchronního stroje je stejný jako u stroje třífázového, takže já ho dále už budu značit jenom takto kolečkem. Pouze vynutí se liší. To znamená, vynutí je samozřejmě stále založeno v drážkách statoru, podobně jako u třífázového, ale konstrukčně může být udělané jinak. Dokonce existují i typy jednofázových strojů, které toto vynutí nemají v drážkách statoru, ale o tom se pobavíme později.
Tak, já jsem zde nakreslil statorové vinutí modře, nakreslil jsem ho takto soustředěné do cívek a v tuto chvíli budu předpokládat, že tyto modré konce připojím na střídavé napětí. Samozřejmě tím modrým vinutím začne protékat střídavý proud a jak asi tušíte, tak tyto cívky začnou vyvolávat takzvaný pulzující magnetický tok. Slovem pulzující rozumíme, že ten tok samozřejmě mění svůj směr, v jedné půlperiodě jde tímto směrem, ve druhé jde obráceně, ale nemění svoji polohu, neotáčí se. Čili nejde o točivé magnetické pole, které by se v pravém slova smyslu otáčelo, ale to pole vlastně z hlediska orientace v prostoru stojí a pouze mění takto svůj směr. Takovéto pole se označuje slovem pulzující. A asi nás bude zajímat účinek pulzujícího magnetického pole na rotor. Já tady bez větších důkazů řeknu následující. Pulzující magnetické pole není schopné roztočit rotor z klidu, ale, a co je velmi důležité, pokud ten rotor už roztočíme, tak je schopné ho udržet v chodu. Tady v té poslední větě, nebo v tom posledním dodatku, je velká záludnost. Takže já zde napíši vykřičník a za chvilinku se k tomu vrátím. Čili pulzující magnetické pole neroztočí rotor. Takže takovýto stroj, který jsem nakreslil, by se nebyl schopen roztočit a jako motor pro nějaké pohony bych ho vůbec nemohl použít. No, doufám, že nikoho z vás by nenapadlo například roztáčet nůž sekačky rukou a čekat na chvíli, kdy teda to pulzující magnetické pole ho udrží v chodu. To znamená, nutným požadavkem je, aby ten stroj měl nenulový záběrný moment a byl tedy schopen roztočit rotor z klidu. To nám pulzující magnetické pole nesplňuje. Ale to pulzující pole je poměrně záludné. Já jsem říkal, že ten rotor udrží v chodu. Uvědomte si, že to se týká například trojfázových asynchronních motorů, které se otáčí. Zde máme poháněné zařízení, stroj se otáčí a jestliže já tečko zde odpojím jednu fázi, tak ten trojfázový rotor vlastně pracuje pouze s jednofázovým napájením, je napájený pouze do dvou cívek, to znamená vytváří takovéto pulzující magnetické pole, ale ten rotor se prostě otáčí a poháněný mechanismus se může i za tohoto havarijního stavu u třífázového motoru udržet v chodu. To je spíše nevýhoda, protože vy, pokud ten pohon budete kontrolovat jenom zběžně, zdali se otáčí, tak uvidíte, že ten pohon se bude točit, ale pozor, rozhodně těm třífázovým strojům tento režim nesvědčí, protože ten stroj pracuje s větším hlukem, většími vibracemi a samozřejmě i více trpí ložiska toho pohonu. Takže toto, co jsem tady teď řekl, je vlastně u třífázových motorů závadný stav. Měl by se pokud možno detekovat a takovýto motor, u kterého došlo k výpadku jedné fáze a drží se v chodu právě díky tomu pulzujícímu magnetickému poli vyvolanému tím jednofázovým proudem, se snažíme tedy zabránit. Tak, já už jsem dále přešel na konstrukční provedení jednofázových asynchronních motorů. Určitě tušíte, že se musíme tomu pulzujícímu poli vyhnout a ten jednofázový stroj by v ideálním případě měl pracovat s polem kruhovým. To se nám většinou nepovede, to znamená, magnetické pole v tom jednofázovém stroji je eliptické většinou a určitě tušíte, že abyste dosáhli nějakého vektoru, který vám tady bude obíhat po elipse, tak vlastně musíte přidat vinutí, které bude orientované do té podélné osy. To znamená, musíte vlastně přidat cívku, která bude kolmá, nebo alespoň bude svírat nenulový úhel s touto cívkou původní.
Čili toto je cívka 1. Cívka 1 bude vyvolávat pole ve směru Y a musíte nutně mít druhou cívku, která bude buď kolmá, nebo alespoň bude svírat nenulový úhel s tou první cívkou a ta nám vlastně přidá jakoby ten X-ový, čili vodorovný směr toho magnetického pole. Aha, se omlouvám, X mělo být zde. Tak, těch konstrukcí je několik. Asi takovou nejznámější konstrukcí je použití klasického třífázového motoru na jednofázové síti. To znamená, máte třífázový stator, tak jak jste ho už poznali, pouze ho chcete provozovat s jednofázovým napájením. Tak zde se využije posunutí vlastně proudu v jedné z těch cívek, a dělá se to pomocí kondenzátoru. Čili bez velkých důkazů schéma zapojení máte zde a dokonce se nám tu nabízí i možnost reverzace, přepínání směru otáčení by se provádělo vlastně změnou přepnutí kondenzátoru buď na tento vývod nebo na tento vývod. Toto zapojení je velmi používané a je asi nejrozšířenější. Samozřejmě to trojfázové vynutí se nám může jevit příliš složité pro tyto účely. Ono má sice dobré vlastnosti, ty počty závitů jsou tady vlastně rovnoměrně rozdělené do tří cívek, ale někdy se nám jeví příliš složité a můžeme použít takového, řekl bych, klasického, skoro až učebnicového zapojení, kde máme pouze dvě cívky na sebe kolmé. Všimněte si, že toto zapojení vlastně vynutí statoru mi připomíná tento případ, to znamená vytvoření v ideálním případě kruhového magnetického pole pomocí dvou navzájem kolmých cívek. Pokud rádi přemýšlíte, tak si můžete dokázat, že pokud by vlastně proud v této cívce svisle, kterou budu značit třeba H od slova hlavní, a proud v této cívce vodorovné, který budu značit I s indexem P od slova pomocný, byly stejně velké, cívky by měly stejný počet závitů a byl by zde fázový posun mezi fázorem hlavního proudu, respektive hlavního magnetického toku a pomocného proudu, respektive pomocného magnetického toku 90 stupňů. Velikosti by byly stejné, to znamená IH rovná se IP, počet závitů hlavní cívky je roven počtu závitů pomocné cívky, tak zde za těchto okolností vznikne úplně ideální kruhové magnetické pole a stroj tedy bude k nerozlišení od toho stroje trojfázového. Bohužel takhle ideálně se nám to nepovede, takže ten úhel bude zpravidla jiný než 90 stupňů, ale aspoň má být nebo musí být nenulový. Tak, to znamená, potřebujeme posunout fázi proudu v takzvaném pomocném vynutí vůči proudu v takzvaném hlavním vynutí a zpravidla to děláme pomocí kondenzátoru. Čili úkolem tohoto kondenzátoru je vlastně změnit impedanci tohoto celého pomocného obvodu vůči tomuto hlavnímu obvodu tak, aby zde byl nenulový, v ideálním případě 90-stupňový fázový posuv těchto proudů. Tak, my nebudeme tak nároční, my to kruhové pole požadovat nebudeme, alespoň pole eliptické, takže sem dejme podmínku, že ten fázový posun má být různý od nuly. To je nutná podmínka pro rozběh toho stroje. Čím více se bude blížit 90 stupňům, tím lépe. Tak, zpravidla zde teda používáme ten kondenzátor. Můžete skutečně na to pohlédnout tak, že máte zde napětí U a máte zde dva paralelně řazené obvody a díky té přidané kapacitě ty obvody mají jiné impedance, čili jiné fázové posuvy. Tak. Tento motor se používá také,
poměrně často má o málo horší vlastnosti než tento, ale diskutovat to tu už dále nebudeme. Pouze si řekněme, že tyto fáze se nazývají hlavní a pomocná. Takže někdy v literatuře najdete pojmy hlavní fáze a pomocná fáze. Tak. Zpravidla ta vynutí v reálu nebývají úplně stejná, to znamená, vynutí hlavní fáze je založený do 2/3 drážek, vynutí pomocné fáze je založené do 1/3 drážek a milí studenti, v tuto chvíli jedno naprosto tvrzení, které dávám naprosto nepovinně, je to na zamyšlení, ne vždy ten kondenzátor budete dávat do té pomocné fáze. Stejného efektu dosáhnete i tím, že ten kondenzátor přehodíte do hlavní fáze a tím, že ta hlavní fáze je založená ve vícero drážkách, tak je vlastně protékaná menším proudem. To znamená, pro vytvoření daného magnetického toku tomuto vynutí hlavní fáze stačí menší proud a v případě, že ten kondenzátor přehodíte do hlavní fáze, tak je méně proudově namahaný. To jenom pro zajímavost, ale není to žádné pravidlo. Tak, přecházíme k dalšímu typu motoru a to je takzvaný motor se stíněným pólem. To je motor, který má ze všech těchto asynchronních strojů nejhorší vlastnosti. Jeho účinnost se pohybuje do 30%, jeho mechanické charakteristiky mají poměrně malé záběrné momenty a využívá se velmi výjimečně, skutečně pro výkony, do 10 W maximálně. Všimněte si tady jeho velmi zvláštní konstrukce. Tady jde o ten případ, kdy vynutí není založeno v žádných drážkách, ale je skutečně takto provedené na magnetickém obvodu toho statoru. Toto černé, co jsem vyznačil, je vlastně statorový magnetický obvod a zde je takto navinutá jedna jediná cívka. Tento typ motoru najdete právě například v těch ventilátorech akumulačních kamen. Všimněte si, že zde není žádný kondenzátor a tudíž tento typ motoru relativně dobře snáší vysoké teploty. Za předpokladu, že ty izolanty uděláte odolné tedy vůči teplotám. Jak tento motor funguje? Všimněte si, že zde máme tedy vynutí a statorový obvod. A toto vynutí po připojení na střídavý proud bude vytvářet pulzující magnetické pole a protože jde o jakési vynutí hlavní, tak já tento pulzující magnetický tok značím modře a značím ho Phi s indexem H. Jak už víme, tak tento samotný modrý magnetický tok by nebyl schopen rozeběhnout rotor toho stroje. Pulzující magnetické pole, připomeňme si, rotor neroztáčí, ale na nejvýš ho tedy udrží v chodu. Aby se nám ten rotor mohl roztáčet, tak musíme přidat další vynutí, jehož osa by v ideálním případě svírala 90 stupňů, vlastně s osou těchto nástavců. Ideálního případu tady asi nedosáhneme, takže spokojíme se s menším úhlem a dejme tomu, že zde bude třeba 40 stupňů. A to další vynutí je velmi zajímavé. To další vynutí je tvořeno vlastně zkratovaným závitem. Takže vy, kdybyste se podívali sem na ten pólový nástavec, tak ho vlastně prostorově uvidíte nějak takto. Takhle by vypadal ten pólový nástavec a tento zelený závit, který zde kreslím, je vlastně založený zhruba do jedné poloviny tohoto nástavce. Takže je zde pevně zalisovaný, nemáme zde žádnou možnost cokoliv změnit, přepnout a do tohoto železa je vlastně zalisovaný takovýto zkratovaný vodič. Vodič je pochopitelně z mědi a všimněte si, že je vlastně do zkratu, čili tvoří nám smyčku na krátko. Uvědomme si, že podle Faradayova zákona se do tohoto vodiče vlastně indukují proudy. Zde máme to
ten hlavní magnetický tok, který je střídavý, pulzující, a tento magnetický tok indukuje do té zelené smyčky vlastně proud, pardon, indukuje napětí a díky tomu, že ta smyčka je ve zkratu, tak zde obíhá proud a tento proud zelený, který teda obíhá tím zkratovaným závitem, vytváří takzvané reakční magnetické pole. To reakční magnetické pole je ale časově spožděné, čili fázově posunuté vůči tomu poli hlavnímu a navíc je posunuté i geometricky. Všimněte si, že osa těchto zkratovaných závitů není totožná s osou těch hlavních pólů. Zde máme tedy nenulový úhel. Tady je úhel, který je nenulový. To je nutná podmínka pro vznik toho eliptického magnetického pole. A sečtením nebo složením těchto dvou magnetických toků dostáváme tedy eliptické magnetické pole, které už nám tento rotor roztočí. V tuto chvíli je před námi shrnutí základních vlastností jednofázových asynchronních strojů. Prosím pěkně, začněme prvním pravidlem. Pokud vyloženě nutně nemusíme, tak tyto asynchronní stroje nepoužíváme. Dnes existují jiné motory s výrazně lepšími vlastnostmi, výrazně lepší účinností. Zde bych například jmenoval motor PLDC. Pokud ale jsme nějakými okolnostmi donuceni tyto motory používat, můžeme. Pouze bych doporučil dodržet určité zásady. Třífázový motor na jednofázové síti a motor s pomocnou fází. U obou těchto typů, prosím vás, volíme kondenzátor vždycky dle doporučení výrobce. Zde bych, milí studenti, upozornil, spíše důrazně varoval před některými starými učebnicemi. Určitě najdete někde poučku, že pro tyto typy motorů se volí 68 mikrofaradů na 1 kW příkonu. Myšleno tedy na síti 230 V 50 Hz. Tato poučka rozhodně neplatí, neřiďte se jí. Tato udávaná kapacita je zbytečně velká. V praxi ty kapacity bývají zhruba čtvrtinové nebo třetinové. A kondenzátor se vždy volí podle doporučení výrobce. Uvědomme si, že kondenzátor, který je zapojený do série s motorem, určuje vlastně také proud tekoucí tím pomocným vynutím a žádná učebnice nám nemůže říct, jak ten motor je navinutý a jaký proud tam výrobce dovoluje. Takže vždy využívejte, prosím pěkně, datasheetu výrobce. Další věc, na kterou bych rád upozornil, je možné přepětí. Já jsem si zde vybral jako příklad ten motor s pomocnou fází. U toho motoru trojfázového na jednofázové síti je to velmi podobné. Všimněte si, že tady máme ta vynutí hlavní pomocné a sem zapojujeme do série kondenzátor. Samozřejmě to pomocné vynutí má jednak svoje vlastní ztráty, pak dodává vlastně energii do toho rotoru, což se tady projeví nějakým sériovým odporem R, který značím červeně. A všimněte si, že tento obvod je vlastně sériový RLC obvod. A ze základu elektrotechniky druhého ročníku jistě víte, že na prvkách toho sériového RLC obvodu, konkrétně na té RL větvi a na kapacitě, může vzniknout a velmi často vzniká i přepětí. Odvozovat to zde nebudeme, ale jestliže zde máme napájecí napětí U, tak potom na vynutí motoru, respektive na té kapacitě, se může objevit a velmi často se objeví až třeba o 20% vyšší napětí, čili 1,2 U. Ten motor je na to od výrobce dimenzovaný, ale ta kapacita musí být na to přepětí dimenzovaná také. To znamená, zde volíme kapacity s docela velkou napěťovou rezervou na podstatně větší napětí, než je napětí sítě. Takže určitě neuděláte chybu, když ta kapacita bude mít maximální napětí, myšleno tedy střídavé napětí, třeba 350 V nebo i 400 V. V některých případech, a to se prosím pěkně týkalo hlavně starých chladniček, byl ten kondenzátor nahrazený odporem. Čili posunutí
proudu v té pomocné fázi se nedělalo kapacitou, které jsme se tady věnovali tedy doposud, ale dělalo se pomocí odporu. Takže aby se nám to nepletlo, tak odpor budu kreslit zeleně. Zde už vidíte, že žádné přepětí nehrozí. Na druhou stranu vyvstávají další problémy. Ten odpor nebyl zpravidla vyrobený takto externě, ale to vynutí bylo dělané jako odporové. Čili tato RL kombinace byla vytvořena obyčejným odporovým vynutím. A to odporové vynutí je tedy ze slabého vodiče, odporového, zpravidla se používal vodič, tedy mosazný. A jak určitě tušíte, tak tam vzniká relativně velké teplo průchodem proudu a tím, že to vynutí je slabé, tak má malou hmotnost, malou tepelnou kapacitu, velmi rychle se ohřívá a hrozí spálení. Pokud se s takovým motorem setkáte, tak většinou je nutné, a u těch starých chladniček bych řekl, že to bylo bezpodmínečně nutné, po rozběhu toto vynutí odpojit. To znamená, buď to ten motor byl vybavený jednoduchým otáčkovým čidlem, spojeným tedy s mechanickým vypínačem, a nebo byl vybavený tedy jednoduchým třeba časovačem bimetalovým, a po rozeběhu se toto odporové vynutí muselo odpojit, zdůrazňuji slovo muselo, protože v opačném případě by se ten odpor spálil. Nebyl tedy dimenzovaný na trvalý průchod proudu. Určitě tušíte, že ten motor se dále udržel v chodu, to znamená rotor se dále otáčel i bez té pomocné fáze. Vzpomeňte na tu úvodní poučku, že pulzující magnetické pole rotor sice neroztočí, ale udrží ho v chodu. A to byl právě případ některých kompresorů ve starších chladničkách. Tak. Já jsem vám zde nastřetl pro srovnání odhadem mechanické charakteristiky asynchronních strojů. Čili když vezmeme asynchronní stroje daného výkonu, já jsem si tady zvolil 2 kW a budeme mít motor třífázový, který pracuje s krásným kruhovým polem, tak jeho charakteristika je tato černá. Jestliže tentýž výkon budeme dělat pomocí jednofázového motoru, tak dáme kondenzátor podle doporučení výrobce a ten jednofázový motor bude mít, jak jsem už říkal, horší vlastnosti, čili bude mít menší záběrné momenty. Takovýto záběrný moment byl u třífázového a u jednofázového bude třeba poloviční. Tady ta charakteristika bude o něco strmější, takže ten motor dokonce po zatížení poběží i s větším skluzem v porovnání s tím třífázovým. Jestliže tu kapacitu zmenšíme oproti tomu, co nám udává výrobce, tak ta charakteristika se změní a poznáme to hlavně výrazným zmenšením záběrných momentů. Takže asynchronní stroj s lidově řečeno ošizenou kapacitou má velmi malé záběrné momenty a to je tento zelený případ. Zde jsem dal ten kondenzátor do pomocného vynutí, například poloviční, než doporučoval výrobce. Úplně extrémním případem je právě ta situace, kdy máme asynchronní stroj bez té kapacity v pomocném vynutí. Ten jsem tady vyznačil červeně a všimněte si, že když vlastně jsme bez toho rozběhového kondenzátoru, tak máme nulový záběrný moment. Tady ten bod nám vlastně říká, že pulzující magnetické pole ve stroji není schopné roztočit rotor, ale udrží ho v chodu. To znamená, jestliže ten rotor už se rozeběhne na nějakou úhlovou rychlost, budeme, řekněme, v tomto bodě, tak už se nám udrží v chodu. To je vlastně i případ tohoto motoru, který jsem diskutoval před chvílí. Zde tedy odpojujeme ne kapacitu, ale odpor a rotor se dále drží v chodu. Tak, toto by bylo asi shrnutí těch nejpoužívanějších
jednofázových motorů. Ještě malá poznámka k poslednímu typu, a sice k motoru se stíněným pólem. Ten je opravdu velmi specifický, dělá se maximálně pro desítky wattů. Uvědomte si, že jeho účinnost je tady do nějakých 30%, čili obvykle to bývá asi 20-25%. Tady tu mechanickou charakteristiku nemůžete měnit žádným konstrukčním zásahem. Tady skutečně připojíte na jmenovité napětí, nemůžete to nijak řídit, nic dalšího s tím dělat. No a tyto motory mají, jak vidíte, poměrně malé záběrné momenty. Takže když srovnáte tu typickou charakteristiku motoru se stíněným pólem s charakteristikou moderního třífázového asynchronního stroje, tak vidíte, že tento motor opravdu má tu nectnost těch velmi malých záběrných momentů. Na druhou stranu víte, že u ventilátorové zátěže to nevadí. Ventilátorová zátěž má tuto mechanickou charakteristiku, takže i tyto typy motorů, ventilátory poměrně dobře rozebíhají a jak jsem už říkal, jejich výhodou je ta jednoduchá konstrukce. Nemáte tam vlastně žádný kondenzátor a používáme tedy hlavně tam, kde třeba ten stroj je trvale vystavený zvýšeným teplotám. Tam skutečně oceníme tu jednoduchou konstrukci a absenci jakýkoliv elektroniky. Tak, připomeňme si tedy srovnání třífázového a jednofázových motorů a připomeňme si specifický motor se stíněným pólem. Děkuji vám za pozornost.